Takže zdar, já tě vítám u nového Farlogu. Dneska se nacházím na jižní Moravě, konkrétně u města Vyškov. Aktuálně sklízíme jarní ječmen sladovnický. A já dneska jsem měl možnost usednout na tento úžasný traktor John Deere 8400R. Díky panu Horákovi, tady mám možnost se zajezdit s tímto krasavcem, že díky Michale. Michal dneska jezdí na KCH 8250 Axial Flow. Tady uděláme tady tohle poslední pole, tak to dopadne. A ta naše skupina pojede tam, kde včera skončil Pepa. Tak buď to dodělat, jestli to není hotový to pole, kde oni včera skončili, anebo kdyby to bylo hotový, tak nad tím, na tou kukuřici, nebo co tam je, tak je zase další ječmen, tak tam jsem pokračoval, jo? Jo, můžeš pozdravit do Farlogu. Takže dále tady se mnou ještě jezdí New Holland. New Holland 90. Tak, New Holland CR9 80. A jsme tady na dvě skupiny. Druhá skupina jsou ještě dáme dva casey. Překládač Optum. Nebo takhle překládač Perar Interben 27 agregovaný za traktorem KCH Optum 300 CVX. Já tu mám předváděcí vůz Perar Interben 27 v černý stylový barvě. Takže dneska jsem měl kurva, jsem nějak moc. Takže tak. Přejedeme si na druhou lichu. A jinak jsem takhle dostal dneska možnost si jezdit i s překladačem poprvé, zároveň si zkusit překladač. Nikdy jsem s překladačem nejezdil, takže mám možnost dneska. Tak, počkáme si na... Budeš mi vysypat Michala? Ne, dobře. Tak, vysypeme CR-ko. Většinou vezmu 2 a 2, nebo 1 a 1 kombajn do překladače. Pak teda podle toho, jak jsou naplněni, tak si třeba ještě od jednoho dosypu. Když je potřeba, tak si dosypu a podle potřeby. Většinou dva pedárdy vychází na jeden kamion. Co kamion, tak to dva pedárdy. A dáme se, tvoří nějaká bouřka, tak uvidíme, zda... Mám dobrou to salamu, Milane, jak to za mnou vypadá? Jo, já si myslím, že je dobrý. Ono jak fouká vítr, tak ono ti to úplně nedohazuje tady na té pravé straně. Aby to házelo víc doprava, protože vidím ten větr, jak tam fouká, ale i tak víš, že je to dobrý. Tak jestli to ještě půjde trošku natáhnout doprava, tak to, ale bys musel furt přenastavovat po každý, co se budeš otáčet. Ale takhle asi dobrý. Jsou, abych si s tím pohrál. Že příznivci pár vlogů. Takhle si myslím, že dobrý takhle. Musím se s tím zžít. Protože to je nezvyk pro mě se něčím jako jiným se jedit. A určitě pro vás to asi bude zajímavý, když si vyzkoušíme zase nějakou novou techniku a udržet tu rovinu, kolikrát je u mě nadlidský výkon. Takže tak, sláma je poněkud ještě živá, ale zrno už je prostě zralý. Ale tohle myslím, že je problém ve všech koutech České republiky letos. Byl to problém i v loni, je vidět, že jsou ještě zelený klasy místama. Slama není úplně jako ještě forklá, dá se říct živá, takže těch kombajnů to ráno to teda úplně dobře do těch kombajnů nalezlo. Teď teda jak fouká, tak už to je o něco lepší, ale furt to asi není ono. No, to bylo vidět i na té slámě na souvratí, že to vůbec jako nechtělo to vůbec se rozhazovat, jo. Tak a my jedeme.
ještě. Michal, ne to nedosypeš mi? Tak. Dosypem si, ať máme, ať můžeme na kamion. No, děkuji. Takže jsem rád, že jsem dostal tuhle možnost, já vím, že to říkám znova, ale vážím si to. Bylo to naprosto neplánovaný, byl jsem včera pracovně jsem byl v Rychnově a pak jsem si řekl, že bych mohl zajet na jejich devítku, tady do Švábenic, kousek od Vyškova. Bohužel X-ko nejelo, takže jsem měl záložní plán, volal jsem Michalovi, zda jezdijou. Jezdili tak, že... Takže jsem tady do Rostnic, jezdili hned za Rostnicema. Takže jsem si na fotě udělali jsme nějaký fotky, nějaký video, trošku jsme to poupravili, nafingovali, aby to vypadalo dobře. A dostal jsem pak od Michala nabídku, jestli bych nešel jezdit dneska na Perarda. Že by se mu to hodilo, kdyby někdo šel, že potřebuje tady píchnout. Tak jsem si řekl, že to je zase super příležitost si vyzkoušet něco nového a vám ukázat zase něco nového, že jsme tohle ještě na mém YouTube kanálu neměli. A určitě budete rádi, že teď že jsou takový ty vlogy různorodý. Mně se to taky líbí, protože vidím, že jste vyspokojený, což je úplně super. Děkuji moc. Jinak tady máme převodovku E23, já jsem se to dal na automat a to řadí samo. Je to tak pro mě pohodlnější. A tak, používám 4 okruhy. Zamykání, tady mám odemykání, zamykání nápravy. Tady mám zvedání oje. Tady mám zvedání výložníku a tady mám otevírání hradítka vevnitř, aby mi vlastně obilí šlo do výložníku. Tak. Jezdí ke mně krásná Scania a toto Volvo. Jinak tamhle je Honza. Ahoj Honzo. Honzíku, pozdrav do Fadlogu. Probliká. Ještě jednou. Říkám zár. Tak, takhle, zamknem si nápravu, jak už budeme mít couvat, takže si zamknem nápravu. Otevřem si výložník, teď budu možná moc blízko, teď budu určitě blízko. Takže si budu muset ještě najet trošku dozadu. Tak, výložník máme nahoře. Tak. No to nějak musíte fakt odhadovat, jak tam je to odřený tamhle. Tak to mělo souhlasit s rohem přívěsu. To je moc. Jo, takže to je spíš takový s tím hraní, vyhrát si s tím. Když to člověk dostane do ruky, tak zavřeno máme. Tak. Jo, je to. Jezdím dneska s tím první, jo, tak musím na to dát. To, tak. To by mohlo být ono. Jo, ještě kousek teda. Tak. A srovnáme se. Tak. Zapneme vývodový hřídel. Dáme si tam těch 560 otáček. Tím se nám pustí vlastně výložník. A teď si otevírám tímto hradítko. Který mi díky tomu, když ho vyšoupnu, tak mi transportuje šnek, co je v překladači, jak mi transportuje k výložníku obilí a následně se takhle, tak máme hradičko nahoře a dáme si na těch 900 000 otáček vývody hřídele, ať to pořádně má grády. Tady máme kameru, dle toho si sledujeme, někdy mi ukazuje obsluha, někdy si takhle dám podle kamery, asi záleží na každý obsluze a hlavně odhadu mým, který ještě není úplně úžasný, ale snažím se to nějak odhadnout. Jo, vždycky doplnit to můžete vždycky. Jo, když se dá míň, tak se to doplní. Obsluha si buď řekne, ale jde ho tam ještě třeba jeden zásobník, nebo já ti ukážu doplní se to, jo. Teď to nebude vycházet, jakož tam mám tak čtvrtku Perarda, takže ještě budu muset pak dát
jeden menší Perard, aby to vycházelo. Jinak tady jezdí Daňhovci, John Deere má nový 8R, na překladači Horš, myslím, Horš Titán. A dále tady jsou vlastně samozřejmě Rostínský 9250, Quadrax s 3.8 překladačem Bergmann. Takže tady je techniky, jo, Quadraxy tady jezdí teď na dvě směny s Tigrem a s dalším příslušenstvím. Dělají první práce po sklizni, takže podmítka, může tam být podrytí, jo, kultivace, radličkovým podmítačem nebo čímkoliv, co vás napadne. A tak. Já se omlouvám za blbý úvod, ten úvod byl takový nic moc, ale to člověk neudělá nikdy úplně top, takže tak. Všichni se ptáte, a tak já to řeknu i v tomhle videu, všichni se ptáte, kde dělám, jestli v Okroulice, tady nebo tamhle. Nedělám v žádném zemědělském podniku, dělám ve firmě Bednar. Dostal jsem nabídku na focení a natáčení pro firmu Bednar. Usoudil jsem i se svými nejlepší přáteli, jsem to probíral, že prostě takovou nabídku člověk jinak nedostane, takovou šanci prostě do české firmy a do firmy, která se rozrůstá, tak dostane nabídku takovouhle pozici. Je prostě nabídka jenom za život a na traktor se prostě můžu vrátit kdykoliv, což myslím, že mi dáte za pravdu. A jak vidíte, tak prostě není problém si někde zajezdit, ať už v Ložních, v Osenážích, jo. Takže prostě a pro ty se třeba rozhodou, jestli mají na zemělku nebo praváře nebo tohle, tak pokud vás to baví, mě to baví furt zemělství, tak na to určitě běžte, jo. Vždycky díky tomu, že se vyučíte tímhle ten obor nebo prostě budete mít maturitu farmář, zemědělec, tak se vám otevřou i dost velký obzor, protože dostanete řidiče na traktor, na kamion, si uděláte svářečáky a máte prostě zase větší možnosti, velké možnosti. Tak zavřeme si hradítko. Vyučíme si otáčky. Tak. Šup. Zvednu si to na oji. Tak a jedem. Takže určitě, pokud vás to baví a pokud vás to baví, to zemědělství, tak určitě běžte do toho, protože prostě, jak to říct, ta práce tady bude furt. Lidi prostě na tu práci budou problém. Je míň a míň lidí, co to chtějí dělat, tuto práci, protože to je prostě časově náročný. Ale prostě mladí lidi, pokud to fakt baví, tak prostě do toho jdi a nevolí, že se ani na to, co se o tebe myslí druzí. Mě taky, když jsem byl malý, tak mě odsuzovali, že jsem vidlák, že smrdím hnojem, že se budu hrabat v hovnech a podobně. Takže určitě na to se vykašli. Jestli za tím, co chceš, ať už je to zemědělství, ať už je to kamion, ať už je to cokoliv, tak si za tím běž a tak, no, takže tak. A já vám chci moc poděkovat za to, že mě sledujete, protože díky vám jsem tam, kde jsem, bez vás by to nebylo, bez vaší podpory a bez všeho, takže vám za to moc děkuju, moc si toho vážím. Díky, že kupujete oblečení, že kupujete, že sledujete videa, že to sdílíte, že komentujete. Díky prostě všem a děkuji. Takže tak. Jinak samozřejmě už se vidíte tohle video, takže vyšlo video ze Zetora. Poté vyšlo video z John Deere 7R novýho, ze Senáží. Potom tam máte Svenda novýho,
potom tam budete vlastně mít osumérko s Andrejem ze Slovenska, s 3.8 překážem HV. Takže si myslím, že ty fálogy jsou nabitý, že doufám, že vás to zajímá a tak. A ještě abych se teda vrátil k tomu, já asi udělám, asi by to chtělo nějaký hlavní video, jako kde dělám a tohle, protože vím, že všichni si to nepřehrajou na tomhle videu, že na to všichni nekoukají a chodí mi dotazy, jako proč, jaký traktor teď mám předělaný, že to střídám. Teď v finále já si prostě jedu někde svíst, někde mi to někdo nabídne, jestli takhle můžu zajet ten den, tak proč ne, je to pro mě další zkušenost a určitě pokud i vy budete mít nějaké takovéhle možnosti, tak to určitě využijte. To samé, když budete mít třeba chtít praxi v zahraničí, to určitě do toho jděte, prostě rozšířte si obzory, jazyková bariéra, prostě zase jazyk, všechno. Já třeba úplně perfektně anglicky neumím, což mě mrzí a chci si to prostě nějak doladit. Chci se to naučit, protože to je důležitý. Člověk si říká, že když má základce, no, tak bude jezdit s traktorem, čemu potřebuji angličtinu, jo. Ale prostě i v tom země člověk potřebuje angličtinu. Tak. Jo, vlastně nějaký servise, nebo když pak nějaký věci řešit, tak všechno veškerý, většinou už je dneska všechno v angličtině. Takže prostě takhle. Tak, dáme na 5 km. Jo, 4, 5 se někde jezdí. Jo, prostě vidíte. Je to dost toho zeleného, ale to se prostě nedá nic dělat. To by se muselo asi zdesikovat. To až by se to čekalo hodně dlouho, než by to rozdrálo. Vlastně počasí není úplně ideální letos, ale ideální, no. Ono to je takový, taková věc názoru, jo. Prostě dřív to takhle, co jsem se bavil s otcem nebo s lidmi ze zemědělství, se staršíma, že to takhle prostě bylo normálně, jo, že nebyly hici měsíc, dva měsíce, takový hici, třicítky, jo. Prostě to tak nebylo dřív. Že to bylo prostě takhle, že pršelo takhle a tak. Dobrý vám, nemůžu za celkem. Díky. Jo, hlavně tady na Moravě, tato říká, když by tady můj třeba jezdili na žně do Klobouku u Brna a říkal, že prostě když zapršelo, tak okamžitě se muselo z pole pryč. jinak se z toho pole člověk s tou mašinou nedostal. A on říkal, že to byl první rok a začalo pršet a hrozně se divili, jak všichni letějou z toho pole pryč prostě, jo, pryč okamžitě. A on jako se ptal, jako proč jako všichni jako jedou pryč, viď? No, on se tak se ptal druhý den a že prostě, hele, tady je černozem, prostě to jak chytne vodu, tak prostě člověk se z toho pole nedostane. A konec, jako. Že tak? Jestli mi to asi přesýpeš, vole, tak uvidíš. Takže tak, no, takže to byla taková historická vsuvka. Jinak dost lidí se pár lidí ptalo skrz IFU, s kterou jsem vlastně byl začátky mého natáčení, kterou řídil otec. Tak my vůbec nevíme, kde IFA momentálně je, protože se prodala za cenu šrotu, tenkrát štáta odešel do důchodu. Tak se prodala a nevím, kde teď je. Momentálně, jestli je na díly, jestli někde jezdí, ale spíš si myslím, že je na díly, protože prostě těch díl už je málo. Jinak jsem rád, že vám aspoň udělám 3 videa ze žní vlogy, každý je různorodej. Myslím, že to bude obrat o 360 stupňů. Že prostě předtím byl manipulátor a je to takový vývoj, si myslím. Vypadá to dobře, já jsem spokojený teda s těma vlogama. Jsem spokojený s tou vaší sledovaností, že vás to baví. Vím, že pro některý to je nudný, pro některý je to kravina.
jak někdo může mě sledovat, že ano. Ale já říkám, ať si každý sleduje, co chce, koho chce. A tak prostě, no. Takže takhle bych to viděl. Tak, můžeme frčet. Tak. Pojedeme to vysypat. A doložíme kamion. Tak. Jo, je to fakt nádherné. Takhle. Jezdil jsem s autopavrem. To se mi jako dost líbilo. A zase musím říct, že to je 23, když si dám ten automat, tak to taky nejezdíš jako špatně. Jako samozřejmě nemůžu porovnávat, na tím, že tady jezdím půl dne. Jo, ta E23 je spíš do pole. Jo, že tam máte ty kvality, že tam prostě můžete sázet, jak potřebujete. Autopower prostě je na silnici, tak ještě doložíme tady. Se ještě doložíme. Ale říkám, já si na každém, co komu vyhovuje, já si myslím, že mám výhodu tu, že nejsem zarytej nějaká, jakože zahleděný nějakou značku, teda kromě Zetor. Zetor nejlepší, ale myslím to tak, že... Ty vole, tady to je vždycky dlouhý kobot, tak než se člověk srovná. Nejsem zaryt nebo takhle, jako kejse mám prostě odmala, jo, to mám v krvi. Ale prostě, když si chci zařídit, nebo když mám možnost zařídit John Deere, jak se zařídit John Deere, kdybych měl možnost zařídit se Dojčvára, tak si zařídit Dojčvára. Jo? Kamione, můžeš se jít naložit na kamion. Jasný, jasný. Jsem pomalu, kdybychom měli moc na boku, tak ať se nám to nesesune. Takže když já budu mít možnost, tak si vyzkouším vše možné značky, natočím vám nějaké video, nějaký pocit, který z toho mám. Jo, není to nějaký názor nějakého člověka, který s tím jezdí dlouho. Je to čistě můj osobní názor z toho, co jsem prostě během toho dnes z toho pocítil. Tady mě hrozně překvapuje u tohohle pohodlí. Jo, je to díky tomu, že to má dlouhý čumák, že se to rozloží, ty vibrace a všechno. A kdyby to mělo ještě závaží, by to bylo ještě lepší, ale oni tady mají dobrou přípravu. Jo, oni tady mají fakt dobrou přípravu. Neříkám to kvůli tomu, že tady mají swiftry. To určitě ne. Používají určitě další věci. Tak no. Honziku, ty jedeš, jak drak? Nestíháš to? Já stíhám úplně v klidu. To se zase ten pravej vozvá tamhle ze zadu, co? Tvoje horákovou skupina bude mít dneska nejméně hektarů, ty vole Milane. No ale moment, to není moje chyba. Hele, moje kombajny stály jenom kvůli tomu, že byl v oběd a že byly kamiony na obědě. Frčíme, sunu na to brýle, protože... Tak. A vyložíme ho tam. Víme, kolik se nám tam do toho vejde. Tak.
lampku to náparou máme, dobrý. Ten Optum vypadá hezky s tím perárem, fakt tomu sluší ten perár. Jestli nem, že nemluvím, ale to je moc. Tak ještě i na tu prda tam máme něco. Musím hodně cvičit, aby to bylo nějak. Ještě musím hodně cvičit. Ono, učený z nebe nespad. Nebo jak to říká můj tadí. Ne, každý to hned uměl, no. Kolik máme? 27 minut, hezky. Tak. Někdy se mi to povede naložit, někdy úplně ne, ale... Aspoň, hele, máme tady dobrý ty kamionáky, takže když můžu, tak ukážu, nebo to. Jsem rád, že je tady dobrá parta lidí tady. No tak jo, tak by to by bylo pro tohle video všechno, ale doufám, že se vám Warfarok líbil. Pokud to je, tak určitě dejte odběr, like, sdílejte, komentujte. Pokud tak to určitě kupujte trička, nebo pokud chcete, tak můžete koupit nějaký merch. V popisu videa je odkaz na www.farfan.cz v kategorii Instagram, YouTube. Můžete i od Michala si pořídit nějaký fajný věci na harvestlove.cz, myslím, že to je. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Díky moje, že se koukáte, díky za všechno a u dalšího videa se mějte a zdar!